3,6 V. To je dobrý. Tak ahoj. Ahoj, zdravíme vás u dalšího dílu F3castu. Dneska bychom se chtěli věnovat technice hodu. Uvidíme, co z toho bude. Asi začneme tím, jak hází Martin, takovou starší metodou. Přesně tak. Je to vlastně, hází se tak, že máte nějaký letový režim na vysílačce nastavený, kde to letadlo je lehce přitažený. Martin to teď asi ukáže přímo na telefonu. Jo. Já vlastně, většina lidí používá normálně na vysílačích, bývá jako tlačítko, já ho teda používám jinak. Já tam vlastně režim toho startu mám nastavený na přepínač. Martin nám někam utek. Tak jo, Martin to vlastně používá tak, že nemá žádný tlačítko takhle zezadu na vysílačce. To vlastně slouží k přitažení výškovky při hodu, že to vlastně hodíte, držíte, to letadlo se zlomí nahoru a pak to pustíte a letí rovně. A Martin tak vlastně lítá já mám nastavený pevný letový režim, mám ho tady takhle na přepínači. Když ho zmáčknu, tak se mi vlastně zapne režim startu. Vidíte, že mám mírně křidílka asi milimetr nahoru, mírně přitaženou výškovku a směrovku vlastně mírně mimo tu zatáčku. No to teď asi nebude vidět, protože trochu fouká, ale prostě já to používám tak, že vlastně během toho hodu mám celou dobu ten režim zaplej. Jakmile nahoře překlopím letadlo, tak si vlastně přepnu do normálního režimu, ve kterým vlastně potom lítám. Tak jo, názorně bych vám ukázal, jak vlastně ten hod má vypadat. Správně nejdřív vám ukážu asi ten pohyb. Letadlo si vlastně držíte v pravé ruce, pro praváky, leváci to mají trochu jinak, ale těch je hrozně málo, že asi nemá cenu to ukazovat. A vlastně stojím na levý noze, pravou nohu mám takhle vzadu, stojím čelem proti tomu, kam chci házet, proti tomu směru. A vlastně udělám jeden, druhý, třetí krok, pak se začnu točit a vlastně celým tělem dávám energii tomu letadlu. Nesmíte vlastně dělat to, že v té poslední fázi tomu letadlu dáte jenom takhle švih tou rukou. To pak to letadlo vlastně strhnete a takhle vám půjde hodně do strany. Musíte se hlavně nepřestat točit. Přesně Když tak. se zastavíte, Teď vám to asi ukážeme jednou v rychlosti a potom by vám to Martin zkusil nafilmovat jako ve zpomaleném záběru, aby ten pohyb byl trošku jednodušší. Já to vezmu takhle z té linie, to bude asi můžeme, nejlepší. jo? Mhm. Tak nahoře potlačím a přepnu si vlastně letový režim. Tak já hnedka přistanu, aby to lítání nebylo zbytečně dlouhý to video. Režim přistání aktivován. Pěkně nám fouká. Tak jo, teď bychom to teda vlastně stejný ukázali ještě ve zpomaleném záběru. Asi bude lepší, Martin, když si stoupneš takhle, aby ta fáze byla vidět hezky z boku. Až budeš připravený, tak mě odstartuj. Jo, chviličku. A ještě vlastně jedna věc, já oproti těm ostatním lidem to letadlo házím pod mírným úhlem směrem nahoru. Můžeme? Chviličku. Můžeme? Tak vidíte, že to letadlo jde fakt pěkně nahoru. Nikam nemá snahu utíkat do stran, protože to nestrhávám. Vlastně ve správný okamžik jenom roztáhnete prsty. To letadlo vám z té ruky vlastně samo vyletí. Tak jo, já přistanu. Vyměníme se s Martinem a Martin vám teď vlastně ukáže, jakou techniku používá on. Těch technik je jako spoustu, každému pilotovi sedí něco jiného. Já vím o pár lidech, kteří takhle taky lítají. Neříkám, že to je správná technika, ale mě prostě vyhovuje. Já jsem si zkoušel i ten moderní režim tlačítka. Dřív nic takového vlastně nebylo, dřív jsme vlastně lítali normálně na tady ty pevný letový režimy a taky se to dalo. A já si myslím, že nehodím úplně malou vejšku, ale když jsem si zkoušel tu moderní techniku, hodil jsem třeba o 10 metrů prostě níž. Nesedělo mi to, takže používám prostě pořád tuhle techniku, i když to tlačítko na tom vysílači mám. Takže jo, my se s Martinem vyměníme.
Martin mi půjčí telefon. Tak. Pojď tady ke kameře trochu blíž, Martine. Teď nám ukážeš vlastně ty, jaký máš ty letový režim. Tak jo, takže já mám start. Ten mám takhle tady nahoře. A tady mám tlačítko, který vlastně, když se podíváte na výškovku, tak to lehce přitahuje. Výškovka se lehce přitahuje a křídelka máš vlastně, ukaž. Tady jsou skoro v nule. Jo. Protože Flitz má právě profil takovej, že se mu nezvedají křídílka při startu. Tak jo, takže takhle to vezmu, jenom nasimuluju. Já to ukážu jednou rychlost, jo, přesně. Jakmile to hodím, tak to letadlo vlastně držím to tlačítko a ono se zlomí takhle nahoru a pak ho pustím a už letí rovně. Tak jo. Tak já jsem připravený, Martine. Tak můžeme. Můžeme. A to letadlo pak letí takhle kolmo nahoru. Teď jsem to teda přehnal, ale snad z toho něco bude. Podařilo se ti? Tak, podařilo. Teď bychom ještě teda natočili jednou zpomalený záběr. Jo, podařilo se ti to nastavit? Mám to nastavený, mám to připravený. Martin vlastně to letadlo nehází pod tím úhlem, hází ho spíš jako rovně. Na tom zpomaleném záběru to bude vidět trochu líp. Tak jo, můžem? Můžeme. No, teď jsem hodil taky lehce nahoru, ale to tlačítko tomu hodně pomůže. Tak jo, záběr se docela povedl, koukám teď na záznam, vypadá to pěkně. Je to tam hezky vidět, že to vlastně házíš pod malinkým úhlem, ale o dost méně než já, no. No. Tak jo, takže v té technice hodu asi takhle. Nevím, co vám k tomu říct víc, když tak se můžete zeptat v komentářích. Tohle je vlastně jedna z takových jako základních věcí, jak by to mělo být. Ale samozřejmě 100 lidí, 100 názorů, 100 chutí, každému může vyhovovat něco jiného, takže je to takový individuální, univerzální návod, jako na to neexistuje. Snažili jsme se vám ukázat tak, jak to děláme my. Máme každý trošku jiný styl, ale v obou to v podstatě jako funguje stejně. Tak jo, můžeme ještě tady ukázat. Takže takhle vlastně nahoře mám ten start, takhle pak normál, nějaký klasický let a návraty zpátky proti větru a takhle mám termiku. Takže takhle mám ten hod, ještě jednou zopakuju, když házím, tak to takhle držím a držím takhle to tlačítko tady. To vlastně jeťáci prodávají jako celý zadní záda vlastně i rovnou s tlačítkama, no. Přímo pro F3K. Tolik asi k tomu. Takže jo, tak se mějte pěkně a zase se uvidíme v dalším díle. Ahoj. Ahoj.